Čau všichni, tady je Galgan a asi jste překvapení, že mě tady tak vidíte, za prvé bez hlasu a za druhé kvůli tomuhle. Ukončuji aktivitu na kanále Galgan LP. No, takže říkal jsem taky, že pokud se něco změní, tak začnu zase a ono se něco změnilo a změnilo se toho hodně. Takže na tenhle ten kanál už pravděpodobně nahrávat nebudu, aspoň to nepředpokládám, ale spolu s mým kamarádem Jokim jsme se tak trošku spolčili a vytvořili nový YouTube studio se jménem Freetime Gamers neboli 3TG. Tady máte odkaz. Když se tam podívejte, bude to hodně zajímavý, budeme tam točit videa nejenom z Minecraftu a nebudu všechno říkat, z čeho budeme točit, to se dozvíte v úvodním videu, které tady, které najdete na tomhle kanále. Takže doporučuji aspoň jeden z těch dvou odkazů kliknout, nebo oba je najdete v popisku videa, takže tam koukněte, jsou tam důležité věci občas. Tak to je asi tak všechno, co jsem chtěl říct, takže normálně bych ještě řekl, takže děkuji vám za zhlédnutí toho videa a normálně bych ještě řekl komentujte, odbírejte a lajkujte a takové věci, jenomže to asi nemá cenu, takže řeknu akorát zdarec.